Dobrý den, mé jméno je Richard Bednář a působím ve společnosti Reiter.cz SRO. Naše společnost je součástí švýcarského koncernu, který se zabývá vývojem a výrobou textilních strojů a zařízení. Naše společnost sídlí v Ústí nad Orlicí a aktuálně zaměstnává okolo 500 zaměstnanců. A mezi okruh těch hlavních činností patří, jak už jsem zmínil, vývoj a výroba textilních strojů a zařízení. Naše společnost se čím dál více zaměřuje také na poskytování globálních služeb v rámci celého koncernu. Naše firma potřebuje velké množství technického personálu nejenom ze středních škol a z učilišť, ale také z vysokých škol. Samozřejmě Letohradská škola patří mezi významné zdroje technického personálu, především pro střední technický kádr a dělnické profese. Určitě bych se na této škole nebál nechat studovat svoje děti.